Ahoj, vítám vás u podcastu Hudební lekce Saxofon lehce. Moje jméno je Irma Marič a jsem lektorkou v hudebním ateliéru s názvem Hudební lekce. Ateliér založila saxofonistka a klarinetistka Lucka Dittrichová, se kterou bychom vám rádi skrze tento podcast představili saxofon našima očima a očima našich hostů. Poslouchat nás můžete na Spotify a dalších oblíbených platformách. Příjemný poslech. Ahoj, zdravím vás z další prázdninové epizody podcastu a dneska tady mám Lucku. Ahoj, Lucko. Ahoj. A na Lucku prásknu takovou zajímavou věc, a to, že na dnešní rozehrávací epizodu si Lucka zapomněla saxofon, takže vám bude muset ukázat rozehrávání bez saxofonu. No ale říkali jsme si, že to je vlastně docela fajn, protože spousta lidí je o prázdninách na dovolených, někde pryč, kde se třeba až tak hrát nedá. Takže vám Lucka dneska řekne svoje tipy a triky na to, jak můžete pracovat na své technice, aniž byste k tomu nutně potřebovali ten nástroj. Jo, já bych to ještě trošku uvedla na pravou míru. Já, když jsem si tuhle epizodu připravovala, tak vlastně jsem vycházela z toho, jak učím. A já většinou, když učím, tak se snažím to vysvětlit slovem a nepředvádět to, aby ty lidi nebyli jako opička nebo nějaký takovýhle jako názor na to mám. Takže vlastně já jsem si tu epizodu připravovala tak, že vám to vysvětlím. Takže mě vlastně ani nenapadlo, že by si ten saxofon mohla brát. Pak tady přišla Irma, shodou okolností jsme natáčeli dneska i její epizodu a říkám, je, ty máš saxofon, ty tady budeš asi pak cvičit. A ona, ne, teď se budeme rozehrávat. Takže vlastně tady vidíte ty různý pohledy každýho z lektorů a že každý to vnímá trošičku jinak. Abych začala nějakým takovým jako úvodem, co je potřeba udělat, když se jdete rozehrávat. Za mě úplně první věc, kterou potřebujete udělat, je mentálně se na to naladit. Vědět, že půjdu hrát, jsem tady a teď, zkusím odložit všechny ty myšlenky, které mě tíží na to, že třeba jsem v práci, nebo chci dělat něco jiného, nebo že musím dělat něco jiného. Ale prostě si dát tu chvilku pro sebe, říct si třeba mám půl hodiny na cvičení, tak prostě teďka to půjdu maximálně využít. Odložím telefon, zamknu se někam, aby na mě se nedobývaly děti, kočka, pes, já nevím, co všechno, kdo všechno, a prostě si ten čas dopřeju. Na začátku je dobrý si sednout a třeba na minutu se fakt jako sklidnit. Jo, takhle nějak. Opravdu jako ticho, klid. A říkám si, že dobrý, půjdu hrát. Teď jsem tady proto, abych byla se saxofonem, abych se něco naučila. Jako další se mi velmi osvědčilo teda dechové cvičení bez nástroje. Já vám tady teďka popíšu jedno dechové cvičení, které dělám jako běžně. Osvědčilo se mi. Můžete klidně, jestli mě posloucháte, máte chvilku čas, prostor, tak si ho zkusit se mnou. Ono, to dechové cvičení pomáhá nejenom při hře na saxofon, ale i při vlastně běžným životě. Sednu si na kraj židle, dám si nohy do pravýho úhle, kolena, kotníky, lokty si dám na kolena a předkloním se. Jo, teď jsem v tom předklonu, uvolním hlavu, uvolním ramena, záda, krk. Jak mám lokty na kolenou, jsem v předklonu, tak se nadechnu. Jako když si chci zívnout. A výdech, jako když si sfouknu cvíčku. Zkusím to zatím jako přirozeně, nepočítám si žádný doby. Prostě se nadechnu, jako když chci si zívnout. A vydechnu, jako když jdu sfoukávat cvíčku. Takhle si to udělám párkrát za sebou, takže pojďme spolu. Nádech. A výdech. A znova nádech. A výdech. Při tom výdechu si můžu kontrolovat svůj výdechový proud vzduchu tím, že si dám dlaň před pusu a foukám si do té dlaně a kontroluju si, jaký mám tlak toho vzduchu. Ten by měl být docela velký, měl by ten vzduch být konkrétní do jednoho konkrétního místa a foukám úzký, silný dechový
proud. Možná si to můžete představit i s vodou, když si pustíte kohoutek vody, tak ten proud vody, který vám teče, tak to je jakoby ten dech. Tak a takhle si chvilku dýchám a vnímám to tělo. Co zjistím, že jo? Že dýchám do nějaký části těla a teď proč tam dýchám? Nebo proč jsme předkloněni u toho dechového cvičení? Je to proto, že když jste v předklonu a máte ty lokty na kolenou, předkloněný záda, hlavu, ramena, tak vlastně nemáte šanci nadechnout se tak, abyste zvedli hrudník. Že automaticky dýcháte vlastně tím správným dýcháním do bránice. Potom druhá fáze je ta, že se posadím, pořád sedím na kraji židle, mám nohy v pravém úhlu, kolena, kotníky a zkusím si to samý, ale v sedě. Ale zase si dávám pozor na tu jednu jedinou věc, abych nezvedla ramena, abych se nenadechla vyloženě do té horní části hrudníku. Abych ten nádech vedla opravdu od té spodní části břicha. Klidně si ještě můžete dát ruce na boky ze strany, jak máte žebra, tak na žebra. A ty ruce tím nádechem vlastně odtlačíte do strany. Takže se zase nadechnu, jako když si chci zívnout, a vydechnu, jako když si sfouknout svíčku. Takže jedem spolu, nádech. A výdech. A znova nádech. A výdech. Tak, tady bych připomněla ještě jednu věc. A to, že spousta lidí v téhle fázi dělá to, že se nadechne a při výdechu, teď mluvím o těch rukou, který máte na žebrech, jo, nadechnete se a při výdechu se vám stává to, že ty ruce vlastně se vracejí do té původní polohy. Že vlastně vydechujete a smršťujete přitom ty žebra a to břicho, což by nemělo být. Vy se nadechnete, teď jako ten dech pomyslně zadržíte, ale bacha, ať si nevytvoříte zbytečný tlak v tom těle, jenom tak jako lehce zadržet. A při výdechu vlastně tu bránici a ty svaly, mezižeberní svaly a tady tohle všechno, ten korpus, držím pevnej a nepovoluju ho. Jo? A to je celý ten vtip, že se nadechnu, zadržím a při výdechu nepovoluju. Tak pojďme si to zkusit ještě jednou. Nádech. Držím, zádrž. A vydechuju a nepovoluju ty ruce. Ty mezižeberní svaly. Jo, takhle si to párkrát zkusíte. Tak a teďka nejtěžší třetí varianta je, že si stoupnete u toho. Ten postoj to je zase jako kapitola sama pro sebe, ale dejme tomu, že si stoupnete prostě rovně, tak jak nejrovněji umíte, abyste se samozřejmě neprsili, nezvedali ramena, tohle přirozený rovný postoj. A teďka jedu znova, zase si zkusím zamyslet nad tím, abych dejchala vlastně od spoda, jo? Abych nezvedala hrudník, ramena. Tak a teď si můžu dát jednu ruku na horní břicho, na svoje horní břicho mezi žebra. A teďka se budu snažit zase tu ruku odtlačit dopředu, jo? Že se nadechnu a ruka mi jde dopředu. A zase se nadechnu, jako když si chci zívnout. A vydechuju, jako když si sfouknu cvíčku. Takže jedem spolu, nádech, ruka mi jde dopředu, odtlačuju to a při výdechu tu ruku nevracím zpátky, ale pořád to držím tak, aby ta ruka byla vepředu. A až teprve dovydechnu, tak si můžu ty svaly povolit, ruka na tom břichu se mi společně s ním vrátí zpátky do původní polohy. Zkusíme si to ještě jednou, nádech, ruka se vytlačí, zadržím dech, výdech, ruka se nevrací. Dovydechnu a pak teprve povolím. To je celý ten princip. Zase si dávám pozor na to, abych nezvedala ramena. Tady bych řekla takový jako dobrý přirovnání od pana profesora Škrny, který říká, že dech by měl být jako hovězí polívka, což znamená, že hovězí polívka musí být jako promíchaná. Nemůžu vlastně použít jenom ten spodek, ale nemůžu použít zase jenom ten hořejšek. U toho dechání je to samý. Nemůžu použít jenom to břicho, ale nemůžu použít zase jenom ten hrudník. Jo, já to musím promíchat tak, aby se mi v tom bylo pohodlně.
To je asi dechový cvičení. Irma si to tady zkoušela se mnou. Ano. Jak se s tom cítila? Je to super, no cítím se teďka úplně připravená na to si zahrát. Jo. A ono to může být i dobrý jako zvědomovací dechový cvičení, i když nejdete hrát, že jo, když třeba máte chviličku, sedíte si, tak o tom... Okysličí to i ten mozek, je to jako fajn. Jo, tady teď mě napadla ještě jedna věc, občas se může stát, že se vám zatočí hlava a to je jenom v těch případech, když třeba jako to děláte nově, nejste na to úplně zvyklí, ten mozek vlastně má přebytek kyslíku, takže se zatočí hlava, tak v klidu si vydechejte, počkejte si a zkuste si to za chviličku znova, napijte se, třeba posaďte se, odpočiňte si. No, potom, když si udělám ty dechové cvičení, tak si připravím nátisk. A zase, zvědomím si to, jak ten nátisk vlastně má být. Připomenu si to v té hlavě. Jako za mě já razím takovou tu metodu, že co neví hlava, tak to tělo neudělá. To znamená, i při tom hraní na saxofon, já nejdřív musím vědět, co dělám. Takže si připravím nátisk. Vzpomenu si, jak to má být, že jo? Že ten nátisk má být nastavený, rychlá rada, jako když pískám, zapískám si. A automaticky se mi ty svaly nastaví tak, jak mají být. Nenafukovat tváře. To už jsme tady určitě říkali, myslím někdy, že jo? No a já mám ještě takovou pomůcku, říkám tomu motorka. Mají to hodně rádi děti tady, tohle cvičení. A vypadá to asi takhle. Uslyšíte takový jako zvláštní zvuk, jo? Nelekněte se toho. Jo, ono to tak jako prdí, ale ono si vlastně ty rty se připraví na to, jak mají být moc zapojený, protože začátečníci většinou ty rty mají povolený. Takže tady tohleto je donutí k tomu, aby si tu pusu zapojili tak, jak má být zapojená. Dbám na to, abych zapojovala kruhovej sval okolo rtů. Pak je důležité zapojit takový ten trojuhelníček na bradě. A pak ještě takový ty mimický svaly, který vás bolej nejvíc, když se dlouho smějete. Takový ty škraně. To je třetí taková jako skupina svalů, který je dobrý zapojit. Jo? Takže kruhovej, brada, trojuhelníček na bradě a mimický svaly, jako když se dlouho směju. Takže tohle je dobrý si připravit, abych věděla, jak teda s tím nátiskem. No pak si samozřejmě zahraju tóny na hubici, to už jsme tady taky dělali, dělala to Diana, Radek, Irma. Vlastně, jak vidíte, tak všichni vždycky hrajou referenční tón jenom na tu samotnou hubici. Referenční tón teda dává vám referenci o tom, že to máte správně nastavený. Referenční tón na alt saxofon je dvoučárkovaný A, na tenor saxofon dvoučárkovaný G, na sopránku a na klarinet je to tříčárkovaný C. No a pak bych tady ráda zmínila rozehrávku pětiminutovou, což je rozehrávka, kterou někdo přinesl, že si zakoupil kurz od Nigela McGilla at Sax School nebo Sax School nebo něco takového. A ten to tam má moc hezky udělaný, když tak vám tady dáme odkaz, abyste se mohli podívat, mohli si to taky pořídit. Ten tam má vlastně vydržovaný tóny a v té pětiminutové rozehrávce na první stránce hrajete vydržovaný tóny s crescendem, s decrescendem, což je docela důležitý zase si vzpomenout na ten rozsah té dynamiky, kterou máte, že jo? Jak umíte hrát nejslabší, jak umíte hrát nejsilnějc. Druhá stránka té rozehrávky McGillovy je o nasazování, připomenout si, jaká má být poloha jazyka v puse a tak dál. A třetí stránka je o prstech a o té základní technice a o tom, že mi ty prsty běhají, jak mají. Takže to je ve zkratce jako o rozehrávání, o dlouhých tónech. Pak samozřejmě jako stupnice si dám, to už tady taky moji kolegové zmiňovali, takže s tím naprosto souhlasím, nebudu to tady předvádět po desátý, takže si pusťte jeden z našich předchozích dílů, kde se tomu věnujeme moc pěkně a podrobně. Etidy je dobrý hrát pro to, abych vyřešila vždycky nějaký problém a završím to nějakou skladbou, která se mi líbí, kterou hraju pro radost a pro potěšení. To je taková jako základní kostra, samozřejmě ta se dá nějak různě obměňovat, když mám méně času, tak vím, že důležitá je hubice, důležitý jsou dlouhý tóny dechání a pak třeba můžu jako jeden den vynechat etidu a víc se věnovat nějaký přednesový skladbě, druhý den zase nemusím úplně tolik se věnovat přednesu, ale cvičím si třeba, já nevím, cvičení do orchestru a jiný den zase něco jiného. Tady bych ještě ráda zmínila rozvíjení kreativity a hudební představivosti, což považuji taky za docela důležitou věc. To je vlastně věc, která spoustě lidem chybí a třeba na hudebkách se to vůbec neučí. Takže tady bych vám dala svůj tip,
My učíme vlastně z učebnice Look, Listen and Learn a tam jsou takzvané poslechové cvičení. Je to vždycky takové cvičení v modrém rámečku, který je tam na začátku, a je to cvičení bez not. A já jsem na základě tohohle se nechala inspirovat a vytvořila jsem takový podobný cvičení, který rozvíjejí vaši kreativitu, fantazii, hraní bez not a vlastně připravují vás na to, že můžete se odpoutat od těch kuliček a trošku být jako uvolněnější v nějakém jako vymýšlení třeba svých motivků, témat. Jmenuje se to interaktivní audiobook a jsou to vlastně různé nahrávky, a v tom audiobooku vám to vždycky zahraje a vy to máte podle sluchu zopakovat. Jsou tam nějaký určitý nápovědy, třeba že vám řeknu dopředu, který tóny se tam dají používat, a mám to rozdělený i na určitý levely, jako když je někdo začáteční, tak jsou tam třeba 2-3 tóny. Začínáme třeba vždycky po každý od stejného tónu, pak při pokročilejších lekcích pak už ty tóny jsou různý. Můžu vám dát pod tuhle epizodu odkaz, kde to vysvětluju, to video, a kde si můžete ten audiobook pořídit a můžete si to i vyzkoušet, jsou tam i testovací nahrávky. To jsou moje tipy pro rozehrávání. Nebylo to úplně až tak praktický, ale věřím, že jsem vám jako sdělila zase svoje tipy a svůj náhled na věc, jak to vnímám a jak to mám já. Bylo to super, bylo to vyčerpávající, zase jsme se dozvěděli něco nového. Takže moc děkuju, Lucko. Taky děkuju za pozvání. A vám děkujeme za poslech, mějte se hezky. Ahoj.